Hledáte dům blízko u Prahy, blízko k přírodě a zároveň s dostatečným prostorem pro celou rodinu? A co takhle domov s krásným výhledem na koně a prostornou zahradou? Tak tady ho máme, pojďte se podívat. Začneme tady, na zahradě. Ranní káva s výhledem na koně, večer výřivka pod hvězdami. Tady ztrácíte pojem o čase. A děti? Ty tady můžou lítat bosky po trávě a večer si s vámi opéct buřty. Je to opravdový domov. Dům má 6 KK. Je skvěle dispozičně řešený a připravený k okamžitému bydlení. Pozemek má přes 1200 metrů čtverečních. To je prostor, který ve městě prostě nenajdete. Obývák s krbem, velká kuchyně, slunce celý den. V patře ložnice, koupelna, šatna a samozřejmě dětské pokoje. Myslelo se tu na každý detail. Tohle místo si zamilujete, i díky tomu, co nabízí v okolí. Pár kroků od domu je mateřská školka, výborná pekárna, kavárna i fitness. Všechno, co potřebujete, máte doslova za rohem. A když budete chtít zpomalit, projděte se k rybníku, kde si můžete sednout do útulné hospůdky s výhledem na vodu. Tady se žije vážně krásně. Sapčo, to je prostě pohoda. Ty výhledy 15 minut do Prahy. Je to tak, tuhle atmosféru na fotky prostě nedostaneš. A výhodou je, že ať přijdete v jakýkoliv čas, tak tady to má to kouzlo vždycky. Takže možná právě tohle je váš nový domov. Ozvěte se nám.